Čau lidi, dneska vás vítám u Get Ready with and Me. Mám tu pár věcí. Mám tu malování. První. Sáme powder. Jo, počkejte. Já nevím, kde jsem to koupila a je to prima. To být i make-up a i pudr dohromady, jo. Takže jako já tomu nevěřím. Ale jako je to fakt perfektní. Já si to rozmažu pořádně a ozvu se vám. Jako nevím, jestli to vidíte, ale jako je to divně rozmazaný. Já jsem si zapomněla dát ten, když si jdeš malovat, to už je jedno, já jsem si měla dát tu mastičku, takovouhle, to se jmenuje Primer. Ji mám tady, ale já už si to na to nebudu dávat. Určitě si na to už nebudu dávat. Pod oči už to mám, tady na bradě to mám, ale vypadám jak gáži. Sorry, nic proti gážům. Pak to máme takovou tu, ale nejdřív použijeme tohle. To je na poslu. Oh shit, lidi. Já jsem zapomněl, že tady to není ta tuška na pusu, ale na oči. Spod oči. Dobrý lidi, takže to už bychom měli. A jako další si dám něco. Jmenuje se Blue Sticks a je to od Essence. Je to na pusu, ale já to používám i na tváři, i na pusu. Co? Je to stauda. Co jsi říkala? Takže já si namaluju pořádně a pak vám to ukážu. No hejt, dávám to i na pusu. No hejt. Zafixujeme to tohle malověčkou od Mariky.